Vítám profesora Michala Stehlíka na čtvrtém pokračování Hausbotové kanceláře na uvádění dějin na pravou míru. Ahoj. Ahoj. Stál jsem o to, abychom si dnes povídali o mnichovské zradě. Všichni tehdejší politici, kteří byli v Mnichově, fatálně selhali, projevili se jako strašliví zrádci, hrubě naivní hlupáci, kteří se lekli Hitlera a nás nevinné předhodili té hydře, která pak začala požírat celou Evropu. Hezký příběh. Dobrý, ne? Takový filmový úplně, to tam cítím, jak v tom mnichovském hotelu se to podepisuje a je to jednoduché a prostě. Tak a každý si říká, jsem zrádný skunk, ale to Československo je mi ukradené, hlavně ať už jsem rychle doma. No, bylo by docela zajímavé se podívat, kdo z aktérů to jak viděl a hlavně my to pořád vidíme z té Prahy logicky. My jsme přišli o území, jako stát prostě začal kolabovat a bylo to opravdu trauma na století, nejméně. Ale co na to Britové, co na to francouzská politika a proč tam vlastně seděl Mussolini. Všechno je to takové z naší strany ne tak úplně vnímané. My to prostě bereme přes sebe, logicky, ale každý z těch čtyř, když řekneme, ty hlavní bůže, co stály v tom sále před tím fotografickým aparátem, tak měl svoje domácí politické problémy, svoje vidění světa a dokonce potom i svoje vidění Mnichova. Tak pojďme to zkusit trefit. Důležité předesílám hned teď, že ano, nikdo tu nepolemizuje o tom, že pro naši zemi to byla strašná pohroma, která se na nás opravdu podepsala do dneška. Ale řešíme mezinárodní kontext mnichovské politiky. Začneme Daladierem nebo Chamberlainem? No, začneme ve Versailles 1919. Tak. To je totiž někde mezi budoucím Daladierem a budoucím Chamberlainem. Protože my musíme vůbec vnímat to, proč tam ty velmoci jsou, proč by ti měli nějaké velmoci jezdit někam do Mnichova říkat, jaký máš mít hranice. Je to normální? To je vůbec jako první dotaz, jako proč se o nás baví někdo jiný? Jsme v nějakém systému, vždyť Společnost národů v Ženevě tyhle věci fakt jako neřešila a tady prostě přijedou jako tři chlapíci za čtvrtým a přemalujou se hranice. Základ je 20 let zpátky. Po první válce, kdy ty velmoci si osobovaly to právo těch vítězů v daný moment, prostě ta velká trojka, čtyřka, možná pětka chvílemi, ve smyslu prostě Američanů, kteří už jsou teď pryč z Evropy, začali se izolovat hned zápětí, Britů, kteří mnohem více vnímají svoje koloniální panství a v Evropě chtějí mít klid, to si zapamatujme, Francouzů, kteří teda jako velmi krvavě, ale vyhráli, a chtějí si tu Evropu držet, to je to důležité, přitom mají hodně problémů jako uvnitř sami sebe. No a zavčas za války přitrušených Italů, kteří v 15. roce přeskočí na tu správnou stranu. A do dneška z toho je v Itálii bolest, nalena si jakým kdyby jenom z tohohle, jako kde je vlastně kdo. No a to jsou vlastně velmoci vítězící v té válce, pak tomu přidávali ještě Japonce, v té době ještě přátelé, pokud šlo o Dálný východ. A oni si zvyknou na jednu věc, oni prostě namalují hranice světa. A to je v dějinách po Vídeňském kongresu někdy v 19. století poprvé, co se po 100 letech jakoby jakési stability zruší jedna velká říše, Rakousko-Uherská. Přemalují se hranice mezi Německem a Francií. Řeší se mandáty ve světě od Palestiny po Irák. Prostě to je celosvětové malování hranic. Proto začínáme ve Versailles, zámku Trianon vůči Maďarům a Saint-Germain vůči Rakušanům. Protože tady byl zvyk, že se to takhle dělá. Ano. Takže ten Mnichov není výjimka. Oni tam sešli vlastně jakoby logicky v tom, jak to viděli. Když to zjednoduším, tak jsme před 20 lety namalovali hranice takhle, aby byl klid. No on není. Tak co tady máte blbě, vyřídíme to. Tak je přemalujeme jinak. Jen už tam nemají toho Američana, který by k tomu něco říkal, no ale Britové a jejich klid a Francouzi a jejich velmocenské. Pak můžeme začít rozebírat, jak to kdo vnímá, kdo je kdo v tom Mnichově. Ale já proto jsem zmínil, že než začít u Nevilla, Chamberlaina, tak začneme ve Versailles a pak přijďme k tomu, jak ta politika je čí v rámci Chamberlain, Daladier nebo Mussolini. Klidně můžeme začít těma Britama. Je zajímavý sám Chamberlain. On, když si to začneš googlovat, když si o něm hodně čteš, tak zjistíš, že byl brán jako spíše takový průměrný obchodník než velký politik. Ale ten Mnichov mu zlomil politicky vaz i v rámci obrázku v celých dějinách. Protože když se na něj třeba podíváš ve 20. letech, tak on prosazuje velké sociální zákony ve prospěch dělníků v Británii. On je člověk, který řeší, aby se pomáhalo rodinám těch dělníků, kteří třeba zemřou, řeší důchodový systém. Prostě je to politik, který je standardní v té straně. Stane se nejdříve ministrem,
potom se stane i premiérem a je to prostě standardní jako britský politik v rámci té konzervativní strany. Leč s obrovskou kariérou a moderním pohledem na svět. Celoživotní kariérou. Ale on chce mít jako ze svého mezinárodního pohledu v té Evropě klid. On prostě nechce problémy. On se mu přičítá appeasement, jakože mírová politika, která naivně chtěla uklidit Hitlera. Ale ono v ní nemuselo vůbec jít o Hitlera, tam šlo ten klid. Mm-hmm. Prostě nechtěl, aby v Evropě se cokoliv prostě rozbouřilo. V té době Británie světová obrovská říše, nad kterou slunce téměř nezapadá. A to je navíc jako to základní. My řešíme samozřejmě tu naši chaloupku v Sudetech. Oni řeší se. Oni řeší Indii, oni řeší zámoří. Oni, když chtějí si přivázat Němce trošku k sobě, tak jim nabízejí nějaké vyrovnání v rámci někdejších německých kolonií, které jim Versailles sebrala. Kdybych to řekl trošku jako špatnou metaforou, tak pro nás je to samozřejmě zásadní životní historická kapitolka, ale zkusme si zahrát na takové váhy, co na těch váhách váží víc. Jestli má řešit Neville Chamberlain to, jak se bude chovat Beneš ve střední Evropě, nebo to, co mu udělá Mahatma Gandhi v Indii, tak co je pro Brita jako zásadnější v rámci toho světového vnímání? My jsme nebyli téma. My jsme nebyli velké téma. Téma bylo Německo. Mm-hmm. A tě klid s Němci. Mm-hmm. To je jeden moment. Ale však také Chamberlain se vracel domů s tím, že vypadá to dobře. No ne, to je to, že my jsme si to stotožnili, ten Mnichov, se sebou úplně, protože Chamberlain vystoupí z toho letadla, mává nějakým papírem a říká, přivezl jsem mír, tady je ten peace. A ten papír nebyla mnichovská dohoda. To byla vzájemná dohoda poté mezi Hitlerem a Chamberlainem, že budou jako v klidu spolu a budou přátelé. Mm-hmm. On tam ještě dojednal separátně ty věci, které měly udělat klid v té Evropě. Což v podstatě my to vnímáme, jako kdyby mával Mnichovskou dohodou. Ne, on řeší sebe. Mm-hmm. A řeší tu Británii. To samé my to vnímáme i tak jako trestuhodnou naivitu. Ale v daném kontextu, kdo by si to dneska troufl soudit? No, tak druhá věc je, on se Hitler podobá Stalinovi ještě v jedné věci. Ti politici si mysleli, že jednají z politiky. Mm-hmm. A když dva státy Evropy, bohužel pro celé století, velmi zásadně řídí gangstři, mm-hmm. kteří věci vnímají úplně jinak, no tak ti prostě vykolejí z těch věcí, které vnímáš. No a když přepneš na Francii, Daladier, tak ten má teda tu historickou smůlu, že s Francií jsme tu smlouvu měli. A taky Daladier to vnímal jako prohru. Daladier osobně to vnímal jako svoje selhání. Ještě když má vzpomínky po tom, že on se dožil vysokého věku, umírá snad až v roce 1970. Mm-hmm. Dokonce jeden z filmařů ho dostali před kameru, aby vlastně zaspomínal, nebo přeměčím nahrávky. Tak Francie má jinou roli než ta Británie. Británie je světová velmoc za kanálem, která řeší klid v Evropě. Francie řeší svoji moc v Evropě. To jsou dvě různé věci. Mm-hmm. A ona má být ten hegemon a už není. Prostě Němci je přetlačili v realitě střední Evropy. Tak to prostě je. A hlavně, kdo tam jede? Jede tam premiér země, která se zmítá nejméně 10 let v hrozivé vnitřní krizi. Pravice, levice, teroristické útoky. Různá spiknutí. Levice je u moci, ale má spoustu problémů skládat vlády. Tam vlády padají jak na běžícím páse. Takže tam nepřijede nějaký jako francouzský premiér, který jednou za 4 roky je zvolen, je šéfem silného státu a funguje to. Tam přijede člověk, který vládne zemi, která má obrovské vnitřní problémy, která má obrovské vnitřní sociální napětí. Předchozí premiér Léon Blum udělal spoustu úžasných sociálních reform, ale Francie na ně přestala mít. Mm-hmm. Odliv kapitálu, velký problémy, stávky, krize, opouštění koalic, dále děje udělá širokou koalici, ale vlastně jako ono to moc nefunguje, ta Lidová fronta a tak dál. Čili tam nesedí žádný člověk, který má jako pevno v kramflecích, tam sedí člověk, který vlastně nakonec to taky podepíše. Mimo jiné asi taky pro ten klid v konečném posledku. Mm-hmm. Ale protože má s náma smlouvu, kterou zrazuje, jestli někdo zradil, pokud bychom tenhle pojem používali, tak to je to Francie. Bez Brity jsme smlouvu neměli. Však právě v těch pamětech Daladier popisuje, jak ještě v letadle, když už po návratu přistál v Paříži, zahlédne davy a nechce vystoupit, protože je přesvědčen, že mu přišli spílat, a až poradce za ním přijde, říká, oslavují vaše jméno. Je to dobrý. No ale úplně stejně jako britský papír na tom letišti, tak někdy snad v prosinci 1938 uzavře minister zahraničí Francie Bonnet s Joachimem von Ribbentropem, si podepíší smlouvu o přátelství a míru mezi Francií a Německem.
To je ta velká politika, která chtěla hlavně ten klid. A dobře, Němcům už něco patří, protože zesílili. Ale musíme udělat maximum pro to, aby se to prostě nepřelilo dál. A jak ti Britové, tak ti Francouzi vlastně se snaží tohleto manévrovat. Ostatně Chamberlain, který potom odejde rychle z politiky, těžce onemocní a už ve 40. roce zemře, mimo jiné prostě na rakovinu, tak on si do smrti ty dva roky myslí, že v Mnichově vyhrál, protože odsunul Hitlerovu agresi a Británie mohla zbrojit. On si našel svůj příběh v hlavě, zatímco Daladier to bral jako chybu, že kdyby v uvozovkách to neudělali, tak kdo ví, co by bylo s Hitlerem v rámci vnitřní politiky a třeba by nezautočil a tak dále a tak dále. To jsou kdyby. On ale do toho rohu svým způsobem dostal každého z jiného důvodu. Oni to vnímali jako jinak. Co tam dělal Mussolini? Tak Mussolini tam byl z několika dobrých důvodů. Za prvé, Itálie pořád svým způsobem patřila do velmocenského klubu. Už po té první válce, byť samozřejmě Mussoliniho fašistická Itálie, zejména když si trošku pokaňhala jméno v rámci Habeše a útoku vlastně v severní Africe. Ale pořád to byli ti, kteří vlastně teoreticky se svým premiérem, tuším Orlandem, seděli v té Versailles a prostě si tam povídali a dohadovali. A nebyli spokojeni s výsledkem, mimo jiné. A to je jedna věc. Druhá věc je, Mussolini byl vnímán i těmi západními politiky, že je svým způsobem nějaká cesta k Hitlerovi. Že je cesta k tomu, aby Hitler byl mírnější, že mu může v uvozovkách domluvit. Francouzi na něj spoléhali, že vlastně přes Mussoliniho se bude dařit skazovat něco Hitlerovi. A navíc, a to je ten druhý důvod, ta blízkost Hitlera s Mussolinem, i vzor po jistou dobu, kdy Mussoliniho sehrával roli vzoru pro Hitlera. No a třetí moment je samostatná velmocenská politika Mussoliniho, kdy on vlastně chce mít dosah na střední Evropu. Úplně se mu to nedaří. Samozřejmě třeba velké téma mezi Německem a Itálií bylo Rakousko, které už od března 1938 je pod německou kuratelou v rámci Ostmarky a vlastně připojení, to už je prostě pryč. Ale dlouhá léta se Itálie snažila být ta velmoc, která na Rakousko bude mít ten dosah a vlastně se o něj tak trochu perou v zákulisí, ale ve chvíli vlastně německy mluvícího obyvatelstva, jakoby německého, předněmeckého národa moc šancí nemají, ale mají snahu do té střední Evropy mluvit. Ostatně po Mnichovu následuje vídeňská arbitráž, několik málo dní, která má vyřešit Slovensko a maďarské věci, no ale ta je vedena z velké části italskou diplomací, která do toho začne mluvit. Takže historická role, blízko Hitlerovi a ambice směrování do střední Evropy. To jsou vlastně jako důvody, proč je tam on jako pseudosprostředkovatel mezi tím jako Západem a Hitlerem. Beneš. Pod osobními útoky od Hitlera ve velmi těžké pozici naší mladé, stále ještě mladé země a ještě přímo na místě držen tak jako stranou, tak jako no, tak ponižujícím způsobem, jako ty si počkáš, na čem my velcí kluci se domluvíme. To bylo úplně bez nás v rámci reality. Tam je, u Beneše by to bylo samostatné téma, co dělal v Mnichově, proč dělal před Mnichovem to, co dělal po Mnichovu a tak dál. On sám to potom prodával jako velký úspěch, že umanévroval k smrti pro agresi a parlament to neschválil doma, takže to neplatí a od uznání Mnichova bylo obrovské téma. Ale já si myslím, že pro Beneše, tak jak běží ty dějiny, běží ty dny, týdny, hodiny a podle těch dokladů, on musel být trošku zklamán z celoživotního jako pocitu, že funguje diplomacie. Že vlastně, když se věci dohodly, když mám velmoci na své straně, tak vlastně to nemůže dopadnout špatně. On vlastně byl celý život veliký praktik právě té gentlemanské diplomacie. Vyjednat, připravit, strategicky naplánovat kroky a pak je provést. Ale zároveň se opřít o ty silné. On se prostě opřel o tu Francii primárně. Méně už o tu Británii. Ty Francouzi, oni tady mají po roce 18 i vojenskou misi, která učí vlastně naši armádu. A zase málo lidí vnímá nebo ví, že náčelníkem generálního štábu první republiky až do roku 25 je francouzský generál. My jsme byli takhle blízko. Oni v podstatě, oni nás jakoby učili dělat armádu po té rakouské armádě. Tam je francouzský generál. Hitlerhoizera předtím Pelé, to prostě jsou to Francouzi. To byla taková blízkost, ta kultura, to vidíš na středních školách, učila se francouzština. My jsme prostě byli jako ta frankofonní země, kde měla Francie dosah do střední Evropy. A proto ten pojem zrady a to, že Francie jako velmoc nás nepustí, no a ona nás pustila. To spolehnutí se na to, že velmoci si udrží nějak v tom rámec výsledku první světové války, bylo příliš velké na to, že pro ně se změnilo přemýšlení za těch 20 let. Oni už neseděli ve Versailles, oni prostě seděli v Mnichově
a měli sami prostě jiný fokus na tu situaci, ale Beneš žil možná trošku minulostí a tou diplomatickou dohodou nebo tou diplomací, ale prostě v daný moment to nezafungovalo. Hitler. To je hodně zajímavé, protože Hitlera máme úplně černobíle. Máme ho tak, že on to rozehraje, pak to jako vyhraje, pak jako dostane to území. No, vůbec to takhle jako jednoduché není samozřejmě. Mm-hmm. Jedni tvrdí, a teď jsi opravdu v těch interpretacích, že vlastně byl neuvěřitelně naštvaný, protože to nedošlo do toho sporu a armáda nemohla zautočit na Československo, což je takový jako jeden úhel pohledu. Druzí, že ve chvíli, kdyby velmoci naopak řekli ne, tak on nezautočí a bude mít spoustu vnitřních problémů v Německu. My vnímáme Hitlera jako agresora navenek. Logicky. Ale on má nějakou vnitřní politiku. On v podstatě Němcům chce ukázat velikost a jeho velká hra je o tom, aby uspěl. Ano. Jo, obsadím Boríní, jsem úspěšný. Obsadím Rakousko, mám Ostmarku, jsem úspěšný. Chci Čechy v rámci 3 milionů Němců, ale chci Čechy celé nebo jenom pro těch 3 miliony. Tato lavírování je tam hrozivé. Takže nakonec je úspěšný, ale jak tak, kdyby nefungují v dějinách, tak za mě i Mnichov je pro Hitlera velká křižovatka. Jednak zjistil míru slabosti toho západu. Mm-hmm. Ve smyslu, a vy budete jednat pořád a já můžu zkusit jít až úplně za hranici a stejně nic neuděláte. Z těch zápisů vyplývá, že Hitler jako v tom mezilidském kontaktu v tom Mnichově byl velmi agresivní, že křičel, vynucoval si, že vlastně si i jako osobně dovolil vůči těm pánům hodně. To nebylo, že mlčící gentlemani se přou, ne, to byl zuřivý Hitler, který na ně opravdu působil i silou své prostě energie. Letadla vyšle prostě bomby, jestli prostě teď už je to tak na hraně, že teď to musí takhle dopadnout. Prostě byla to agresivní hra v konečném důsledku. Na druhé straně ne, že by Německo nebylo připraveno. Ono odstoupení pohraničí nedomluvíš se všema mapama za 3 minuty nebo 3 hodiny. Tam byly připraveny varianty, plány, sadilo se nad tím, jako co je teda to odstoupené území. Jako stát nebude šparcelovat jako přes noc úplně jednoduše. Ale myslím, že i pro něj to byla i psychická křižovatka toho, že musel tam mít stres. Je blbé říkat, že Hitler musel mít stres, ale on musel mít stres, jak to vlastně dopadne. Ale jsme si řekli, my nehodnotíme, kdo byl hodný, kdo byl zlý. Bavíme se o rozpoložení těch hráčů, těch postav, které se tam sešly. Tady nehodnotíme lidskou kvalitu ani politickou kvalitu Hitlera, ale bavíme se čistě o jeho momentální situaci v Mnichově z hlediska jeho vlastní hry. No a když to shrnu, kdybychom se na něj dívali hodně jako z dálky, nebo zkusme se podívat na mapu, to bude jako hezké. Co udělá, když obsadí Porýní? No, obsadí něco, co se prostě teoreticky mělo stát vždycky součástí Německa a bylo jim to kdysi sebráno. Řeší se Rakousko, německy mluvící lidé, no tak budou součástí Německa. Řeší se Sársko v rámci toho, kde má být jako plebiscit, aby přišli zpátky do Německa. Německy mluvící, v pořádku. 3 miliony Němců v Čechách a na Moravě, no tak vlastně pořád seš v té německé národní logice. Když to trošku přeženu, což můžu být kamenován, kdyby se dalo Němcům právo na sebeurčení v roce 19, tak to Německo už mohlo vypadat takhle. Protože pořád seš na té etnicitě, která funguje v té obrovské mapě. Ale Mnichov je konec téhle logiky. Mnichov je poslední okamžik, kdy se Hitler víceméně dostává jako na své z hlediska etnických Němců. A všechno další, co musí následovat, je agrese proti něčemu cizímu. A pak přijde to Polsko. Vlastně on jako si splnil tím Mnichovem tu německou logiku a všechno ostatní už bude agrese vůči jinému státu, která vlastně je proti jinému národu na jiné území. Už je to čistá agrese pro ten Lebensraum, pro ten životní prostor, protože Mnichovem vlastně jako zaklenul tu německou mapu. Tím vlastně víceméně samozřejmě s nějakými detaily jako skončil a teď už musela přijít, musela, nemusela, jenom ta další agrese. Takže on jako splnil těm Němcům to, že všichni Němci jsou doma. To jsem dokázal. A přitom právě ten Mnichov a potom už vytvoření protektorátu přesouvá tu misku vah už velmi blízko té agresi a už k tomu překročení těch všech pravidel, které by ještě mohly být nějakým způsobem ospravedlnitelné. Ale zpátky, i ten protektorát je protektorát. Oni tam přijdou poté, co to Hácha podepíše, že dává tu zemi jakoby do rukou německého kancléře. A není to bitva u Varšavy.
Ještě si to hraje. Ano, ještě je to si právní to vlastně akt. Na právní akt, který samozřejmě už je agresí a zničením státu. A dokonce si to hraje na ten akt jako tak připraveně, že předtím se donutí Slováci, aby vyhlásili samostatnost 14. března. Pořád je to právní hra. A není to válka. Teda musím říct, že se mi z toho kroutí vnitřnosti, mám vstažený břuch a rozčiluje mě to. Ale máš pravdu. Jako nám se to nemusí líbit. Ano, jako náš příběh dějin je jako samozřejmě jako šílená agrese a pro nás je 15. březen válečný akt. Ano. Ale z hlediska mezinárodního práva ne. Nic se nestalo. Viděl bys, že by Británie s Francií vyhlásila válku Hitlerovi kvůli zbytku Československa? Kvůli Moravě a Čechám? Já teda ne. A troufnu si možná velmi jako kontroverzní přirovnání. Kolik Čechů by třeba chtělo jít válčit kvůli Krymu? No. Najednou fakt, když je něco vzdálenější, člověku se nechce se kvůli tomu jako zaplést. Je to daleko a pro toho průměrného Brita prostě hlavně, ať je tam klid. Jako to je hodně škaredě. Samozřejmě byli ti, kteří jako psali na podporu a nebo to vnímali. A vnímali to jako zradu, jako selhání. Vnímali to jako selhání v nějakém konceptu. No ale pořád to nebyla válka. Jako dát do toho chřtánu tomu člověku cokoliv, hlavně ať není válka, to tady bylo chvíli jako velké téma. A vlastně představovalo to jakýsi jako klidný systém, dokud nezačalo 1. září 39 Polsko. Michale, moc děkuji, že se zvrhl se mnou i do takto diskutabilního a takto senzitivního tématu. Děkuji. Jsem přesvědčen, že ta možnost podívat se na to i z jiného úhlu pohledu je velmi cenná. Díky. Buď zdrav a těším se příště. Ahoj.